Videa o Narutovi se vám fakt docela líbí, za což jsem rád. Jak jsem slibil, je na čase udělat lepší video na toto téma. Tier listy jsou docela v pohodě, ale chce to něco záživnějšího. A taky něco trošku kontroverzního. Spoustu lidí básní o Narutovi. Tak je to jedno z nejpopulárnějších anime. Ale ve skutečnosti pozdvihuje hlavně Shippuden éru. A pokud jste viděli můj tier list arků, víte, že já to tak nemám. Ale zmiňuji to i ve svém prvním Naruto rozboru. Celý příběh za mě funguje a žádný arc nemá méně než 6,5 z 10 cca. Pořád však má za mě OG era silnější momenty. Pojďme si to tedy všechno rozebrat. Souboje. Ano, je pravda, že Naruto vs Pain a Sasuke vs Itachi či vše s Madarou je top tier. Souboje plné skvělé akce a emocí. Jenže OG Naruto má také několik skvělých zápasů, na které se zapomíná. Rock Lee vs Gaara je asi nejlepší příklad, tvrdá dřina proti talentu se dá říct. Souboje doplněný emotivními flashbacky, dodnes můj nejoblíbenější zápas. Dále je zde Naruto proti Sasukemu, což je další skvělý zápas, na který jsme dlouho čekali a čekání se naštěstí vyplatilo. Opět krásně doplněno o flashbacky, je to vyvrcholení OG éry, a za mě je to lepší než vyvrcholení Shippudenu a samotný konečný zápas se Sasukem. Dále je zde strašně underrated souboj Nejiho proti Kidomarovi, což je souboj dvou talentů. Také souboj strategů Shikamaru a Temari je sice kratší, ale je skvělý. Neříkám, že jsou lepší než ty v Shippudenu, ale jsou minimálně stejné úrovni a jsou zbytečně přehlížené. Postavy. Tady už má OG era navrch. Jelikož nám počátek prokreslo mnoho skvělých charakterů, na jejich existenci bohužel v Shippudenu až zapomeneme. Tak si trochu rozebereme. Rock Lee. Parádní postava, jediný skutečný ninja v seriálu o ninjích. Jde si za svým a tvrdě dře. Má nejlepší úvod, když rozbije Sasukeho. Poté zachrání Sakuru a následně má nejlepší souboj celého Naruta, léčí se zranění a vidíme ho v akci proti dalšímu silnému soupeři. To doprovází fakt, že ho vyléčil nejlepší doktor a taky scéna s alkoholem je vtipná, docela funguje. No pak je zde Shippuden, kde Lee nedostane žádný další skvělý souboj a bohužel ani žádný další osobní vývoj. Slouží jako komický prvek. Neji. Rozený talent, který rozbil Hinatu a odhalil se o hněv k hlavní větvi. Poté zápasí s Narutem, což je souboj, u kterého změní svůj pohled na svět a také změní své chování. Následuje souboj s Kidomarem, kde poprvé stojí proti lepšímu soupeři. Ano, Naruto není lepší, pouze měl hack v tom, že měl prostě dvě čakry. Skoro zemřel, ale naštěstí přežil. I když opět v Shippudenu je mimo děj. Ano, víme, že je z něj Jonin, ale žádný vývoj až do jeho smrti. Tam dostal poslední vývoj charakteru po asi X sériích. Kakashi. Ano, stane se Hokagem a pomáhá občas Narutovi s tréninkem, bojuje s Obitem a také s Painem. Jenže většinu tréninku Naruta i mise s jeho týmem přebírá Yamato. Kakashi se tak stává absolutně vedlejší postavou, což je v OG éře nemyslitelné. Iruka, další učitel Naruta a jeho první blízký člověk, ten neměl moc prostoru už ke konci OG éry, ale v Shippudenu je to ještě víc postava do počtu. Kiba, ten actually nikdy nijak důležitý nebyl, ale bojoval s Narutem a následně se snažil zachránit Sasukeho, takže měl nějaký prostor, bohužel v Shippudenu, opět podstatně navíc. Konohamaru. OK, to je spíš joke, protože po něm byla pojmenována hned druhá kapitola v manze, ale poté tam pořádně nebyl. Většina scén z OG éry v anime je tak fillerová výplň, což je docela vtipný. Jakoby na něj sám Kishimoto zapomněl. Ano, měl souboj s Painem, je krutý, že umí Rasengan a tak dál, ale docela zapomenutelný v manze a v anime úplně navíc. Jiraiya. Další šok. Jiraiya v Shippudenu dostal pouze jeden arc a to ten, kde zemřel. Ano, žádný trénink Naruta ani nic jiného. Jen dopravil Naruta zpět a pak zemřel v boji s Painem. Samozřejmě se řeší jeho odkaz až do úplného konce, ale jeho samotného jsme si moc v Shippudenu neužili. Tsunade. Ano, po jejím emotivním příběhu a poté, co vyléčil Leeho, nastal Shippuden, kde actually nedostala žádný příběh až do útoku Paina, kdy odvolali z pozice Hokage. Pak se vrátila, aby ji vyklepal Madara. Omlouvám se, ale to je dost chabý, když to porovnám s jejím příchodem. Samozřejmě tu poslední rozhovor s Jirajou a truchlení a také ona věřila Narutovi víc než kdo jiný, ale pořád to není žádný hlubší příběh. Přitom těch příležitostí tam byl nespočet. Dále jsou tu postavy, které byly zajímavě navrhnuty, ale nikdy jsme nedostali jejich pokračování příběhu. Mluvím třeba o Anko, Chujim a také písečnému triu.
OK, Gaara je v pohodě, ale Kankuro a Temari nic, když nepočítám hned první arc Shippudenu. Ty postavy, které už v OG éře moc prostoru neměly a v Shippudenu neměly už absolutně žádné, jako třeba Shino, Kurenai a Tenten. Prostě Shippuden se soustředil na Naruta a Sasukeho. Občas tedy na jejich mentory či jejich blízké. Dál má vyvojen Shikamaru ohledně jeho pomsty za smrt Asumi, což je pěkný ark. Poté je však i on dost navíc, což je šok, protože v OG éře měl velký prostor. Také Naruto sílí až neskutečně rychle. Nemluvě o tom, že postavy představeny v Shippudenu jsou ještě víc do počtu. Ať už mluvíme o Saiovi či klidně Danzoovi, který byl celkem důležitý, ale moc prostoru prostě stejně neměl. Také celý Sasukeho tým je docela zbytečný. Boření světa. V Shippudenu se také začaly porušovat nastavená OG pravidla. Třeba čunínské zkoušky. Ano, zúčastnit se přece může jen celý tým. Tak jak se mohla stát Sakura Chuninem, když neměla ani Sasukeho a ani Naruta. Stejně tak Ino a Choji, když Shikamaru už Chunin byl. Hledá, že by šli tyto tři spolu, ale ti by neprošli vůbec žádným testem. A navíc to není Fico tým. Dále Neji je Jonin, tak proč pořád patří do týmu Gaia, nemá svůj vlastní tým? To jsou chyby autora, ale pořád jsou až v části Shippudenu, konkrétně hned na začátku. Špatné rozvržení děje. Ano, něco je moc uspěchané a něco zase se vleče. Třeba Gaarova záchrana je moc dlouhá. Naopak Narutův návrat je docela krátkej, až to nevyvolává pořádně emoce. Výprava za Saskem 2.0 je krátká. Poté je zde uspěchaná pasáž, kde si Sasuke postaví tým, porazí Deidaru a nakope Itachimu. Než porazí Itachiho, sledujeme konec Jiraiya. Po smrti těchto dvou oblíbenců se řeší jejich odkaz a emoce fungují naplno. Jenže to je urychlené a hned útočí Pain na Konohu. Sotva to skončí, začíná Sami, který je opět strašně krátkej, no a následuje nekonečná válka. Za to OG era má krásně pomalý start na poznání postav. Následuje první mise, která je skvěle rozvržená, začínají zkoušky, kde ano, uznávám, konec lesa je dost ech. Ale vše ostatní má skvělé tempo, stejně tak je na tom útok na Konohu, hledání Tsunade, není to natahované, ale ani nějak úspěchané. Všechny tyto arky mají docela podobný rozsah, což je ideální. Shippuden zkrátka něco uspěchal a něco zase neskutečně táhl, což opět je chyba i v mangách, kde je to bez fileru místy i horší, si troufám říct. Ikonické momenty a strategie. OG souboje mají hodně ikonických momentů, které nejdou zopakovat. I když se snažili, viz rolničky, shledání týmu 7 a tak dále. Prostě počátky jsou vždy v něčem kouzelné, viz Avengers, první shledání nikdy nepřekonáte. No a pak jsou tu taktiky v soubojích a celkově taktiky. Třeba v souboji se zabuzou. Přeměna v Shuriken, to je skvělá strategie, také ukázala spolupráci mezi Narutem a Sasukem. Nemluvě o Shikamaruově taktice při cestě za Sasukem, to jak všechny během chvíle rozestavili parádní. Ano, Shippuden má taky taktické momenty, hlavně teda v arku se Shikamaruem, ale víc uspoléhá na hrubou sílu než nějaké taktiky a spolupráce. Možná protože skoro na něj na vše je Naruto sám, jelikož je OP postavou. Tréninky. Hele, tréninkové pasáže v Narutovi jsou asi všechny super, ale užívám si lezení po stromech, počátky Rasenganu i pracování s čakrou u povolávací techniky víc než Rasen Shuriken a podobné šílenosti. Jen tedy moc mudrců mě ze Shippuden tréninku oslovil. Ano, ani krocení ocasého. Na mě tak moc nepůsobí. Není to špatné, ale uzemněné počátky mám prostě radši. Závěr. Neříkám, že je Shippuden špatný. A za mě má OG era své kouzlo. Zajímavější příběhy a také parádně prokreslené vedlejší postavy, či lepší tréninkové díly a tak dále. To už je vše. Váš názor můžete zanechat v komentářích. Potěším na like, odběr, sdílení, to už znáte. My se uvidíme nebo uslyšíme zase příště. Čau.